chcete zhodnotit? My jsme šli do toho zápasu určitě s tím, že chceme vyhrát, což se bohužel nepovedlo. Myslím, že ta první třetina byla z naší strany taková, že jsme na ně vlítli, ale jak se časem ukázalo, tak nevím, jestli nám nešla souhra, nebo jestli nám nešly přihrávky, štěstíčko nám taky chybělo, měli jsme nějaké šance, tutovky, které jsme nevyužili. Takže i to je škoda, no, to se ukázalo na tom zápase a bohužel. No, tak ten říkal nejdřív rozhýbej se, tak já jsem myslela, jako, že jenom nějak prohodí, ať mě na to připraví, ale jak jsem byla rozhýbaná, tak řekl, škodovka, nastartuj se, takže jsem musela jít do brány. A jako musím říct, že jsem trošku za sebou bojovala, no, bylo to takový těžký, bylo to první mistrovství vlastně moje. Nějaký ten nátlak tady určitě je, takže jsem to měla těžký, ale pak přišly nějaké ty střely, ošahla jsem si půlka, bylo to lepší. Tam máme trošku jiný sestavený hranic, nebo máme jinou hranici trošku a jako určitě to bude úplně jiný soupeř ještě než Rusko. Jo. Přece jenom se zámořskými týmy nehrajete tak často, takže bude to asi někde jinde ještě. Bude to určitě těžší zápas, budeme muset víc bruslit, střelbu zakomponovat samozřejmě, která nám dneska i chyběla. 24 střel jsme myslím měli, takže to není zas tak hodně. No. No tak tu první třetinu jsme hráli dobře, těch prvních 15 minut, pak těch 5 minut už nám to jako moc nešlo. Jsme byli pomalejší a všechno nám utíkalo. V tom zápase nám chybělo trochu štěstí, měli jsme hodně šancí, ale goly nám tam prostě nepadají. No určitě jsme chtěli vyhrát, no to se nepovedlo. No byla to spíš taková náhoda, jsem ji nejdřív trefila, od ní se to odrazilo, pak jsem to dorážela mezi nohama a padlo to tam. Bylo to v klidu, řep nebyl. Říkali jsme si, že tady tu třetinu musíme vyhrát, což se nakonec povedlo, takže jakoby nakonec dobrý. No Američani, ty jsou trošku někde jinde, takže do toho půjdeme asi jinak, hodně z obrany půjdeme, takže hodně zabezpečit tu obranu a do útoku půjdeme jakoby míň asi, protože ty Američanky jsou hodně jinde, mi přijde. Samozřejmě trošku negativně. Prohráli jsme 3-1, což jsme nechtěli. Chtěli jsme mít dobrý vstup do toho turnaje. Nicméně nezahráli jsme úplně špatně. Bohužel jsme nedodržovali v určitých částích těch třetin pokyny. Nedrželi jsme taktiku a tím jsme si řekli o 2 až o 3 góly. Postupně jsme se do toho dostávali, ale závěrečná třetina už nám střelecky nevyšla vůbec. Ty týmy jsou malinko odlišný. Loňský tým byl hodně silný, ročník 96 a především tam bylo 5-6 střelců. Tady ten ročník 97-98, na kterým to bude stát až příští rok už 100%, není střelecky tak vyspělý, nejsou tady takovýhle střelci. Je tady jeden, možná dva a to je velký rozdíl. Loňský tým je vyzrálý de facto, to znamená ty předlešní 2 roky na sobě pracovali, 2 roky jim to nevyšlo a tenhle ten letošní třetí rok vlastně ten ročník 9-7 bude jejich nejsilnější, ta první lajna Šokina a spol jsou hrozně silní a jsou vyhraný. Musíme si s golmanama promluvit určitě, jasno není, zítra se asi oba dva golmany ještě protočej, aby si to vyzkoušeli, to těžké utkání. Těžké, hrozně rychle, Američanky hrajou rychlým stylem, rychlým systémem, ví přesně, co mají dělat, nám to dělá velký problémy, hlavně ta rychlost, ta hra. My budeme hrát samozřejmě trošičku víc obrany, to znamená změníme taktiku, nebudeme hrát 2-1-2 v postavení, ale budeme hrát 1-2-2 a samozřejmě se budeme spolíhat na golmana a na obranu.